Dnešní video bude takovým testem kamery Insta360 One R One Inch Edition pro paragliding, pro lítání. Já se velmi brzy zjistil, že ta kamera má několik nedostatků, kvůli kterým se nehodí jako upgrade mé staré kamery a postupně bych vám je chtěl představit. Ta kamera má hodně špatný zvuk za letu a tak jsem místo toho namluvil ten komentář. Jako největším nedostatkem vidím úzký úhel záběru. Nikde na internetu se nedočtete, jak ten úhel je vlastně veliký, ale v reálu prostě pro to lítání jsou nejhezčí záběry, když jsou vidět oba dva popruhy, ideálně i části třeba řidiček nebo aspoň rukou pilota, jsou vidět zásahy, je vidět vrchlík, potom třeba přístroje na pultíku, což u téhle kamery nešlo dosáhnout a výřez potom je úzký a pro mě nudný a neatraktivní. Dalším problémem potom je zvuk. Měl jsem zapnutý filtr proti větru a ten zvuk byl opravdu příšerný, přerývavý, spíš tam byly takový ruchy slyšet a naprosto špatně budu slyšet Vario, což si myslím, že je další věc, která je dobrá, pokud nechcete Vario nahrávat nějak zvlášť a pak to synchronizovat složitě s videem. Další nevýhodou potom je velikost té kamery spolu s krytem, bez kterého nemůžete tu kameru do ničeho upnout. Ten kryt už je poměrně veliký, je hodně členitý, ale chce se do něj mohou zaplést šňůry. A potom jsou takové drobné nedostatky, jako třeba pomalejší reaktivita. Vy když zmáčknete tlačítko nahrávání, které mimochodem jde docela obtížně stlačit, je tam žádná nebo téměř žádná zpětná vazba, v rukavicích se to může dělat obtížně, tak uběhne vždy několik sekund, než nahrávání vůbec začne a to samé potom při vypínání a když to video ukončíte, tak se nějakou dobu trvá, než se uloží. I když nastavení kamery moc neměním, tak drobnou výhodou byl i malý a štitěrný displej. Lehce se stalo, že jsem se překlikl nebo nastavil něco, co jsem vůbec nechtěl. A pokud displej otočíte do selfie stavu, tak se jednoho jeho okraje vůbec nedohmatáte, protože je přikrytý širokým objektivem. Podle mého názoru má mnohem zajímavější využití 360 stupňová verze, pro mě ale nepřipadla v úvahu z několika věcí. Prvním je časově náročný i výpočetě náročný editing videa. Já u počítače nechci strávit víc času, než je nutné. Další věc, co mě odrazovala, je výsledná velikost videosouborů ze 360 stupňové kamery. Rád dělám sestřihy z nějaké části roku nebo ideálně z celého roku, a kdybych měl všechny skladovat, tak bych musel nakoupit nějaké další pevné disky a do toho se mi peníze určitě investovat nechtějí. A jako poslední věc, která mě napadá, je kvalita určitého výřezu. Když budu chtít z té 360 stupňové kamery mít třeba záběr západu slunce nebo nějakých detailů větších, tak si myslím, že ta výsledná kvalita nebude taková, jako by byla u té kamery s normálním úhlem záběru. Byl jsem hodně daleko a zpátky bych se neprosadil a skvělej trénink teda přistání v rotoru. Rotor teda tady brutální koukám, ale možná lepší tady vzadu než tam vepředu. No, tam byly ty dráty. Ale super, tak přistál jsem bezpečně. Při natáčení tohoto videa jsem natáčel ve 4K 60 fps, co nejširším záběru a bez stabilizace. Já doufám, že tady není bake, ty vole, že tohle není bake.
Tyhle, to jsou nějaký bejci, tohle. Jsem v prdeli. Musím zabalit. Největší potenciál téhle kamery, a to je velký obrazový senzor, který nemá žádná jiná akční kamera, se využije ve zhoršených světelných podmínkách, které ale zase v paraglidingu nejsou úplně běžné, a proto já jsem kameru vrátil ve 14denní lhůtě a vyměním ji nejspíše za GoPro Hero 9.